Ahoj, zdraví vás Jarda Obrlík, vítejte u tohletoho vlogu. Ano, říkám vlogu, protože po dlouhé době jsem se zase dostal k filmování, na YouTube jako takový jsem vůbec nezanevřel, ale problém, který je, tak je úplně někde jinde. Já jsem teďka řešil delší dobu prostě auto, když už jsem konečně to auto opravil, tak jsem přišel na to, že mi zase odešel motor a tak dál, takže jsem musel koupit nový auto a tak dál a tak dál. A ono v této době to není zase všechno tak strašně jednoduchý, takže díky tomu to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Dost bylo o mě a ohledně auta a proč dělám tenhle ten vlog, protože uvidíte ještě dneska pár dalších jakoby záběrů. A jsem na řece Jihlávce, protože mám rád sníh, takže chci jít a fotit. Mám tady takhle zase svýho krasavce Nikona a připravuji si to na de facto večer, protože večer bude to hlavní focení, nebojte se, nebudu porušovat zákon, samozřejmě teďka už se stmívá kolem tak 6. hodiny, takže to každopádně zvládnu. Úplně nejjednodušší je, že budu fotit vlastně ten klasický jezd, který tam je, a teď v klidu si můžu jít a vybrat vlastně místa podle toho, jakým sklem to budu fotit a podobně. Právě zastavuju tohleto video a tohleto video bude za prvý obsáhlejší, za druhý se tady dozvíte, co jsem všechno použil, za třetí nějaká příručka, která vlastně říká, máte jít a fotit třeba měsíce, já nevím, na ISO 100, ano, ono se to tak dělá, ale pokud chci, aby tam byly vidět třeba mraky a podobně, tak si uděláme jednu nejdřív fotku a pak si udělám druhou fotku. Pak se to spojí a to už není právě to umění jakoby fotografie, protože takovýhle nějaký fotomontáže já rozhodně neuznávám a když teda něco fotím, tak to dělám tak, že ta fotka musí být dokonalá a ta fotka se mi musí líbit. Pokud jsi profík, opravdu přeskoč to, pro tebe tohleto video není. Pokud jsi začátečník, tak jsem rád, že jsi narazil na tohleto video a možná se i něco dozvíš. A pokud chceš nějaký hejt, tak opravdu nepiš žádný komentáře, protože ty komentáře stejně budu schvalovat. Takže jdeme na to. Viděl bych třeba zrovna tohleto místo, uvidím potom večer, jak se to bude chovat a hlavně musím doufat, že tam nebude tohleto gaga, jak vidíte. Protože to by se mi fakt dvakrát nelíbilo, ale jak říkám, nedá se to ovlivnit, protože příroda je příroda. Řeka je docela v pohodě, je ještě krásně takhle zamrzlá, takže se mi to strašně líbí. A pak uvidíme vlastně večer, jak to bude tady osvícený a nasvícený. Po případě si vemu nějaký přídavný světlo, abych si když tak nasvítil scénu. No a pak uvidím, jak to ještě bude nasvícený, protože teďka je tady ten jez krásně takhle vidět. Tady už samozřejmě voda nebude zamrzlá, což je logický, ale v těch místech jsou tady takhle lampy, tak by se to mohlo krásně odrážet třeba ve vodě. No a jak říkám, uvidíme, jak to půjde. Mám vytipovaný zhruba 4 místa, odkud budu fotit, třeba i tamhle vzadu, tamhle, no a pak na druhé straně a tam takhle, takže nějaká fotka se z toho samozřejmě udělá a podle toho uvidíme. Zde jsou ty lítající zvířata, jak jsem řekl, alias gaga, neboli kachny. A pochopitelně, pokud máte zájem o tyhle ty fotky, dávám je úplně až na závěr tady tohoto videa. Tak jak vidíte, tak je opravdu večer, už to tady mám takhle krásně nastavený, ale vy asi nevidíte nic. Takže jenom chviličku. Oj. Jak říkám, je teda večer. I když to tak nevypadá, když to takhle vemu, takže tady už mám všechno takhle daný a nastavený. Takže mám tady připravený takhle foťák, tomu si ještě něco řekneme. Pochopitelně stativ, no a tady takhle dálkovou spoušť, protože opravdu
nechci mít ty fotky vůbec jakoby mázlí, tak z toho důvodu jsem se rozhodl, že to vemu prostě takhle. Vzal jsem si schválně tohleto světlo, který je docela hodně silný, a je to z toho důvodu, protože odpoledne, jak jsem tady byl, tak jsem tam viděl krásný vodopád, tak to chci prostě nasvítit a vyfotit. A právě tohleto světlo má výhodu, že se dá prostě měnit intenzita světla, takže asi tak. No a teď si ukážeme teda nastavení ohledně toho fotoaparátu. A samozřejmě nebudu pořád to takhle držet, protože druhý stativ jsem si nebral. A uvidíme, buď to bude pokus omyl, anebo to zkusíme třeba na nečisto a dáme to hnedka na poprvý. Mám to zatím nastavený takhle, 2 vteřiny nechám clonu takhle 8 a 400. Nebudu už teďka s tím prakticky ani hejbat. No a uvidíme, jak se nám to povede nebo nepovede. No já si myslím, že to není vůbec špatný a že bych to takhle mohl klidně i nechat. Už jsem se teda přemístil, udělal jsem takovou jednu fotku, ale spíš víc si chci pohrát tady s tímhletím takhle splavem, protože si myslím, že to bude daleko lepší. Změnil jsem teda ISO, tady máte už klasický živý náhled, tak zaostří. Takže nakonec to nechám takhle na těch 640. Po případě, jak mám to světlo, tak bych to ještě nasvítil, dosvítil. No, nějak si s tím pohraju. Právě jsem fotil ten splav, ale chtěl jsem, aby tyhle ty peře byly trošku víc nasvícený, tak jsem semka dal vlastně to světlo. No a potom v postprodukci to samozřejmě vymažu. Přesunul vlastně na druhou stranu a už to mám teďka tady takhle daný. A když se dobře tak podíváte, tak jak jsem říkal od těch lamp, tak samozřejmě to tady je. Tak a teď budeme fotit. No, myslím si, že je to opravdu úplně super. Pochopitelně, než jsem vzal tu kameru, tak jsem to nastavoval všechno manuálně. No a za chvilku půjdu tamhle, takhle jak mám psa, tak na ten vodopád. Jenom taková drobnost. Ta drobnost je taková, třeba když budu takhle něco přibližovat, tak ono to nejde. A když to nejde, tak je úplně nejideálnější si vzít něco takovýhleho a třeba takhle na to posvítit. Samo se to automaticky krásně takhle zaostří, pokud neumíte teda manuálně jakoby ostřit. Pochopitelně, když někam takhle jdu, tak si neberu jenom jedno světlo, ale těch baterek mám takhle daleko víc. A teď vlastně půjdeme, jak jsem říkal, tamhle a nasvítíme ten vodopád. Právě už jsem se zase přemístil, mám to tady takhle daný a nastavený. A tamhle už je asistent se světlem. A donese to přímo tam. A uděláme potom tady takhle fotku ohledně toho vodopádu. Zde vidíte výsledek, nejsem s tím úplně nadmíru spokojený, protože opravdu ta fotka není úplně dobře zaostřená. Ale co se dá dělat a jak jsem už říkal, nebo budu říkat ke konci videa, možná jste si to už všimli při tomhletom focení, docházela mi baterka ve foťáku, takže z toho důvodu už jsem se na to vykašlal a dál jsem nepokračoval. Zde vidíte fotku bez jakýkoliv úprav, jak jsem to nafotil. Tady už jsem přidal to přídavné světlo. Teď tady máte krásně vidět obě dvě a díky tomu světlu je tam opravdu lepší jakoby kontrast. Výsledná fotografie potom vypadá takhle. No, tak už jsem teďka v autě a
krom toho, že jsem pěkně promrz, tak teď tady mám tablet a takovouhle vychytávku. Říká se tomu čtečka paměťových karet, protože opravdu nevím, jestli všechny ty fotky byly tak, jak by měly být. Pokud nějaká fotka bude špatná, no tak se nedá nic dělat, protože lidi, já už tam nepůjdu. A kurník. Vůbec nemám ani zmrzlý ruce, takže o tom to je, ale mě to i tak baví. No a teďka nejideálnější způsob, co je, tak dát takhle tu čtečku. Najedu si na soubory. No, tady jsou fotky, které jsem vlastně dělal, takže tohle to je první fotka, alias takový ten nástřel. Uj, já vím, že ono to asi nebude tak přesně vidět, ale bude to vidět. Takhle je to lepší. No a tady jsou potom už různý ty fotky, když jsem vlastně přecházel. Já si myslím, že tohle to prostě opravdu je fotka, která nemá chybu. Samozřejmě, jak jsem říkal, všechno se bude ještě upravovat v postprodukci. Ale úplně nejvíc, na co se těším, tak je tenhle ten vodopád, který vy teďka tak dobře nevidíte. Tady je potom druhej, protože jsem to zkoušel, bylo to takhle nasvícení, jenomže bohužel ono je to už vidět i tady, že to nedokonalý, není to tak ostrý, jak by mělo, ale prostě kolikrát se tohle to stane a hlavně pokud jste bedlivější, tak jste si všimli, že mi docházela baterka, takže proto jsem to už nechal a jsem rád dokonce za takovýhle fotky. A já teďka nevím, tady je ta fotka, jak jsem vlastně dělal s tím světlem, jak jsem říkal. Tady je vidět takhle to světlo. A je krásně už tohleto vzatý a nádherně jakoby osvícený. Samozřejmě tohleto potom vymažu a použiju k tomu ještě vlastně jakoby tuhletu fotku, která je totožná, ale je bez toho světla. No, myslím si, že pro dnešek už by to mohlo být takhle všechno, takže já zase už můžu takhle rozsvítit. No a můžete se těšit u dalšího videa, i když teda nevím, kdy přesně vyjde, ale rozhodně vyjde a v krátké době se pokusím, aby to video bylo jak tohle, tak třeba ještě jiný. Mějte se, čau. Zde máte veškeré fotky, které jsem fotil, no kecám veškerý ne, protože těch fotek bylo pomalu 150. Strašně se mi líbí vlastně tenhle ten podvečer a ty fotky, které vlastně z toho vznikly. No a když jsem tam byl vlastně odpoledne, tak jsem fotil tady ty Gaga alias Kačenky a najednou z ničeho nic prostě se mi líbilo, oni zlítli. Samozřejmě postupně a to je právě pro mě jako pro fotografa taková ta největší výzva chytit toho ptáka třeba za letu, protože tam musíte se vlastně naučit, jak ostřit, jaká clona, jaká závěrka, jaký ISO, a to je to nejlepší, co můžete udělat pro to, abyste se naučili fakt dobře a rychle fotit. To je ode mě taková rada, jak se říká, prostě na závěr, buď se vám ty fotky budou líbit nebo ne, ale prostě jak říkám, baví mě to a fotím sám prostě pro radost.